Hráčem utkání dnes zvolen střelec dvou branek Roman Květ. Romane, je pro vás důležité to, že se podařilo první i druhý gol v dresu Viktorky dát takhle brzo? Dobrý den, takže za prvý děkuju za cenu, za druhý jo, tak samozřejmě, že to je lepší. Čekal jsem na to poměrně dlouho, když počítám i zápasy v přípravě, takže jsem rád, že to přišlo takhle v jeden zápas a že jsou to vítězní góly a hlavně, že máme důležitý tři body. Při tom prvním gólu jste dostal nádhernou přihrávku, bylo tam v podstatě klíčové pouze ta vaše koncentrace? Určitě, tam mě Buchyč krásně našel, tam stačilo vlastně běžet jenom do vápna a říkám, no našel mě přímo před prázdnou kasu, takže to už by byl kick, kdybych to neproměnil. Na potvrzení toho druhého gólu se chvíli čekalo, neměl jste strach z toho, že by to mohlo být offside? Abych řekl pravdu, tak neměl, já jsem se vůbec neorientoval, jestli někdo za mnou je, není, takže jsem prostě doufal, že to bude platit a nemyslel jsem vůbec na to, že by to platit nemělo. I když to tak možná nevypadá, musel jste si vůbec tady ve Viktorce na něco zvykat herně, musel jste nějak měnit svůj styl? Jo, určitě jo, protože je to dost odlišný od toho bohemáckého stylu, ale já doufám, že jsem zapadl jak do systému, tak do kabiny dobře a tenhle zápas jsem si užil, takže děkuju všem, děkuji fanouškům tady, že byli superoví. Děkuju a gratuluju. Děkuju.